Ale nervuj se, jo? Nemáš teď trošku, asi tak chceš čeští. A jak to vím, že to se udělat, jo? Nahráváš už nebo ne? Jako Nahrávám mě už. to bolí docela. Ano, když se nestresíš, nevádí, jo, nevytahuj to. A hlavně, jak to budeš vytahovat, první vytáhneš stříkačku, jsem jehlu, jo, než vůbec uvolníš esmar, vytáhneš stříkačku, Já ti pomůžem. potom jehlu, jo, já ti budu říkat. Co to meleš? Jo, vytáhneme stříkačku a potom až jehlu. A jehlu tam jako necháš, jo? Co to je za Jo, hovadina? to my děláme. Ne, my Protože ti a poradíme, protože jo, to odborníci ti poradíme. To máš úplně jako Vytáhneš celé i z jeho, no, tak to se posereš, ale. kapesník A a... proč jsi se posral, ježiši? Dobré. Tam bude mít strašný podklad. Hovno tam budeš mít. No, U mě fajn. si taky vytáhl celou tu i Ne. s tím. Jo. Kdy? No jak jsi mi odebíral, tak si vytáhl celé, prosím tě. No, u toho starcetu a takové to neděláme. Děláme Jak piťáci, jo? Jak kdyby u posledního. Jo no. Jste se to zaznal? Tak jako mám Mám vole ruka zhebnout? Nahuju to, jo? No počkej, uvažuj to. Bacha, nepichni se. Když to zadělej na to zadělej. Vyzkoušej si, jak to má to. Ten píš si vyzkoušej, jak to má. Vidíš, tak je ta jedna zkusena. Zapni si to. No, no tak počkej. maximálně bude mít různě promocenu, nebo se. Maximálně bude mít různě promocenu, nebo se stříkat krem nebude. To už jede ta kamera? Jo, už jede dlouho. Zabírám. Tak ty chceš naučit tak dlouho. Ten úvaz. Počkej, no. A ty někdy to chceš, Co? No, neboj. Tak ty máš opěradlo, ne? Máš dvě, Peťo? Co, podívej se tu jenom, jaký máš zkusenou. Ať je to tím ostřejším nahoru, jako. Ty pak sundáš. Nahoru tím ostřejším. Ty pak vyndáš. Tady do téhle, jo, půjdeš. Nebo my ti budeme říkat. Pořádně to o to. Dobré. Takhle si pak vezmeš a takhle to natáhneš, jo? Dívej, dívej. Tak můžeš, tak. Takhle natáhneš tu kůži, jo, to jednou rukou, aby si ti nepohla. Nebo vím, máte Jo, a dívej, šidlo a ještě jenom to vintikuj. A pak pojedeš vlastně, tím to dotáhneš a tímhle to natáhneš, jo? Musíš mít tu špičku dole, jo? Takže takhle to musí jet, vidíš to? Záběr chvěťáckého Počkej, ruchyře? nachvatí si to nejdřív tu židlu, jo? No tak teďka už ne. Já vím, ale taky Počkej, teďka to můžu znovu. Počkej, no. Zesterilnit. Jo, tak, já to slušám. No ne, právě. Lučko, ale to je kvík, který mě No, pojď. No, tak kurva, já mu to nechal, ať to nezadrží, ať to chytne, jo? Dobrý, to ty to zase vidíš. Vidíš? Vidím. Já teď budu vládat. Tak? Neboj, Počkej, dej si ten palec, protože to musí mít ještě menší úhel. Jo, se natáhne, no takhle. Vidíš? Menší úhel? No, trochu. Teďka do toho. Musí trochu rychleji, jo? Neboj. No a teď jediná, trochu ze skota nahoru. Fajn, paráda. A teď tahej. Tahej. Ty to ani Tahej, nebylo. tahej. Tahej. Tahej, pojď do toho. Ale hlavně s tím nevěď, hlavně s tím nevěď. Dobrý, tahej. Rukou nehybej, jenom tou levou, tak, fajn. Dobře, nehybej s ní. Zajíždíš, vole. Tak, dobře, Lučku, dobře. prosím tě. Dobře, fajn, v pohodě. Dobré? Jo, dobré. Dobré, to stačí, jo? Jo, Dobrý, a teď dobré. to uděláš Teď uvolníš esmar. Kapusník. a teď to vytáhnu. Ty jo, hej, Pajo, jsi v basu, vole, ani mi to nebolelo. Já jsem chirurg.